Můžu mluvit? On sedí. Zvedni se, Zlatičko. Zvedni se. Zvedni se, Čičinko. Zvedni se, Zlatičko, zvedni se. No zvedni se, no zvedni. Zvedni se, no. No mluv. No, teď nedávno se mu to stalo. No mluv. Nedávno se mu to stalo, vidíš, jak to vypadá, chudák. Lidi jsou opravdu, nemají vůbec rozum na zvířata. No, lidi takhle useknou to cásek tomu takovýhle krásnému kocourkovi. Je tohle možný? To není možný vůbec. Podívej se, nemá ocásek. Ježiši, to je něco. To jsou lidi zlí. Zabít je málo. No, useknout ruku. Aspoň.